Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, web mám krato.cz a vítám u tohoto videa všechny příznivce sebevzdělávání. Toto video se bude z kategorie služby Google a konkrétně se bude týkat dokumentu Google, nebo taky se můžete setkat s názvem Disk Google. A konkrétně si to ukážeme na příkladu, který by se vám mohl hodit, pokud to ještě nemáte úplně vyřešené, a to, jak si udělat pro jednoduché použití dostatečný seznam úkolů, který je prostě na internetu, takže sdílený klidně mezi více lidi, a udělat ho tak, aby byl užitečný, snadno použitelný a tak dále. No nic, přejdeme k věci. Já jsem si tady otevřel už disk Google a přihlásil jsem se. A je to účet, kde zatím nemám žádný dokument, což teď napravíme. Dáme vytvořit novou tabulku, protože ten seznam úkolů bude logicky tabulka. A já jsem si předpřipravil nějaké úkoly, takže já si je tady. Teď využiju toho, že mám na jiné části tohoto monitoru otevřený textový soubor, abychom nemuseli ručně vymýšlet nějaké úkoly, tak z něj skopíruji. Mimochodem, já používám Linux, ale toto je funkční v Linuxu, Windows, macOS, iOS, čili iPhoneu, a na Androidu jsou samozřejmě taky, je samozřejmě taky disk Google, a docela se dá používat. Tak, já tady vložím ty úkoly. Tak, tady to je asi nějaké záhlaví, což já obvykle dělám tak, že to záhlaví dám tučně. Já mám v oblibě ho ještě dát vystředěné. A pak úplně ideálně, aby nám při scrollování takhle nezmizelo, tak ještě posunu toto, čili teď při scrollování zůstává díky této čárce. Tato čárka je zase, víte na co, na sloupečky. Tak, teď první řádek máme záhlaví. Já teda osobně ještě dělám to, že si označím všechny přebytečné sloupečky a řádky a takhle je odstraním. Tady to třeba takhle necháme, protože je možné, nebo je to určené k tomu, že tam třeba ještě nějaké úkoly budeme přidávat a smažeme odstranit tyto řádky. Kdyby nám zase docházely, tak tady můžeme napsat nějaké rozumné číslo a tady tím tlačítkem přidejte je zase přidat. Tak. Pak ještě dělávám to, že si označím celou tabulku, buď dvakrát Ctrl A, nebo kliknutím sem doleva nahoru a nastavím, aby se zalamoval text tak, abychom nepřišli o nějakou důležitou informaci. Poznámky budou mít takhle šířku, popis třeba takhle, název třeba takhle. Tak jo, tak ještě kousek. Tak, a máme seznam úkolů. Tak, tady samozřejmě není problém přidat ještě nějaký sloupeček, samozřejmě. Kliknem na tuhle šipku, dáme vložit jeden vpravo, stejně tak řádky můžeme taky přidávat takhle pravým a vložit jeden pod. A tím pádem tady můžeme mít ještě další parametry, já nevím, priorita, deadline a tak dále. No, a takto se nám to mimochodem zobrazuje i na Androidu.
a na všech jiných zařízeních. A dokonce to funguje tak pěkně, že když tady udělám nějakou úpravu, tak i hned tu úpravu vidím všude jinde, kde to mám otevřené. A pozor, tady je tlačítko sdílet. My si to nazveme, takže třeba čeká demo. OK. A tady můžu buď pozvat k editaci, když nechám toto, tuto ikonu, tuto možnost, tak můžu tady pozvat lidi k editaci, a nebo můžu kliknout sem, a pokud z nějakého důvodu chci ten dokument zveřejnit, tak kliknu na kopírovat odkaz a potom všichni to, co tady nastavím, takže teď by všichni s tímto odkazem mohli tento dokument upravovat. Což nechci, dejme tomu, že je to jenom pro mě nebo nějaký vnitřní firemní, takže dám vypnuto, hotovo. A tím chci ještě říct, že když to nazdílím nějakým dalším uživatelům, tak oni taky hned vidí změny a dokonce je vidí, kde já mám zrovna takhle ten kurzor, takže oni vidí v podstatě to samé, co vidím na monitoru já, a během sekundy se ty změny přenáší, takže díky tomuto spolupráce je okamžitá. Kromě toho, já tady můžu zobrazit historii verzí, můžu pojmenovat současný stav, aby se potom hledal lépe v tomto seznamu, nebo si zobrazím takhle verze, čili kliknu sem, tady jsme měl nic, kliknu sem, tady už to máme takto a jo, pojmenované nemáme žádné, takže já se můžu takto vracet k verzím, dokonce tady to můžu rozkliknout a mám jakoby ještě takové meziverze, takže třeba tady jsem ještě nerozšířil ty sloupečky. No ale proč vám to teď ukazuje? Kvůli něčemu jinému. No, vám to totiž může být ještě o kus užitečnější. Ukážeme si jednu věc, že jo, tady jsou listy, což každý dokument v Excelu, v LibreOffice sheetu i v tomto podporuje listy, takže jeden dokument může mít, pardon, na co já myslím, tak může mít více listů. Tak, já tady pluskem, toto je list, kde budou úkoly, a tady vytvořím ještě jeden list, kde budou stavy úkolů, protože my jsme lidní, a nebo spíš pohodlní, a nebo spíš efektivní, říkejme tomu. Takže by se vám líbilo, že když tady chci přidat nový úkol, tak nechci takhle vypisovat nový, ale chci vybírat ze seznamu. Někde musím mít ten seznam, takže já si na druhém listu připravím nějaký seznam úkolů. Čili to bude takto. Tady si třeba napíšu to tež, co mám na prvním listu v záhlaví, takže toto bude taky záhlaví. Tak, abych se v tom vyznal, tak si z toho udělám taky záhlaví. Tak. A víc nebudu zdržovat ničím víc. Tady mám seznam hodnot, které mohou být v tomto sloupečku. A tady tím pádem mohu kliknout na tuto šipku, nebo pravým by taky šlo, a nastavit tady ověření dat, čili já tady nastavím rozsah buněk, čili ta data mohou být pouze z tohoto rozsahu buněk, čili musí být cokoliv v tom sloupečku, něčím z tohoto sloupečku, chápete? Tady jsem vybral sloupeček A, proto je tady Ačko a je to od A do A, ale všechny řádky, proto tu nejsou čísla řádku. A tady to je název toho listu. Já dám OK. A teď to znamená, že cokoliv tady v tom sloupečku, jakákoliv buňka musí mít hodnotu, která je z tohoto rozsahu. Jo, to jsem udělal špatně, pardon. Tohle patří sem. A sem patří samozřejmě tento sloupeček. Tak. No jasně, toto chci. Tak, chyba napravena. Takže rozsah buněk,
To, co je tady v tomto listu aktuálním ve sloupečku A, tak každá buňka musí mít hodnotu, která patří do seznamu z rozsahu sloupečku A na tom listu stavy úkolů. Kdybych tady zaškrtnul odmítnout zadání, tak tam dokonce nejde napsat nic jiného, ale tak já to nechám benevolentně jenom zobrazit upozornění. Je to na vás, jestli vyloženě chcete donutit svého kolegu, aby musel napřed tu hodnotu napsat do stavu úkolu, nebo jestli to potom za něj dopíšete dodatečně. OK. Tady můžu nějaký text k nápovědi, jasně, z rozsahu. Tak, z rozsahu na listu, tak třeba takhle, uložit. A je to, ty šipečky nám to trochu rozšířily, tak si to taky rozšíříme. A teď, když takhle kliknu, tak mi nabízí to, co je tady v tom druhém. Ten stav jsem tam napsal záměrně, protože kdybych ho tam nedal, já to třeba přepíšu nějaký nesmysl, tak já jsem nastavil to ověřování na celý sloupeček, takže teď mi píše varování, že tady to tomu neodpovídá, takže fungovalo by to dobře, kdybych nastavil to ověřování dat na celý sloupeček, kromě prvního řádku, tak pak by s tím nebyl problém, což by byla ta lepší varianta. Já to vrátím zpátky. Tady to je ta jednodušší varianta. Dobrý, takže teď mám nastaveno, že cokoliv tady musí být z toho druhého listu, takže tady si můžu vybírat, když sem napíšu něco mimo ten seznam, tak se mi tady zobrazí takovéto červené upozornění, že musí ta hodnota spadat do určeného rozsahu, který je tady na tom druhém listu. Jo. Tak, když dám delete, tak furt tam zůstanou tady ty šipečky. Akorát pozor, při vkládání takhle ze schránky tady skopíruji, tady vložím, tak se přepíše tady ta podmínka, takže sem nevkládat přes schránku, včetně formátování, takto. Dobře, tak to můžeme ty sloupečky omezit víc, takže já bych tady mohl mít další, třeba priorita nebo něco takového, a tady bych mohl zase přidat další list, nazvat ho priority. Mimochodem, pořadí listů si můžu samozřejmě měnit a priorita, ať nezdržuju, tak vysoká. Vyšší, nejvyšší, že jo, nemáme úkoly s nízkou. Tak, udělám to hezčí. A tady tím pádem, když nastavím, že to má se ověřovat z rozsahu, a já to rovnou tady můžu takhle napsat ten název listu a mělo by to fungovat. Můžu to takhle. A je to. Tak. Takže takhle můžu přidávat sloupečky a můžu omezovat, co tam má být vyplněné. A to nejlepší na závěr, jak jsme na tom s časem, jo, pospíšem si. To nejlepší na závěr, je to nepřehledné. Pro mě tedy aspoň jo. Já bych chtěl, aby bylo barevně odlišené, co je hotovo, co je nový úkol a tak dále. A to udělám tak, že já označím takhle kliknutím sem úplně celou tu tabulku. A jelikož se jedná o barvu, tak tady nastavím podmíněné formátování, tím je myšleno barva. A tady se dá nastavit třeba, pokud buňka není prázdná, tak bude mít zelené pozadí. Jak vidíte, tady je náhled, já to potvrdím a funguje to. Když není prázdná, má zelené pozadí. Teď to smažu a dám jiné pravidlo. Já totiž nastavím pravidlo, že tak, teď to bude trochu složitější. Jo, je to označené všechno, dobrý. Vzorec. My si tady vybereme, tady je, že pokud je tam nějaký text, tak to nějak vyber, což bychom měli potom barevně odlišené, mohli bychom nastavit pro sloupeček A, že pokud v něm je slovo hotovo, tak to bude šedě, pokud je tam nový, tak to bude červeně nebo žlutě, nebo jak chceme. Ale my to uděláme, aby byl obarvený celý řádek. A to se dělá takto. Vlastní vzorec je, teď nevím, jestli to rovnítko, zkusím ho napsat.
A tady si pamatujte takový fígl A1 s dolarem předtím, to znamená vždycky hleď na sloupeček A, ať to vyhodnocuješ pro jakoukoliv buňku. V tomhle případě se vždycky píše číslo prvního řádku, takže jednička. A pokud A1 je rovno textu hotovo, tak pro každou tu buňku, jo, i když je to buňka ve sloupečku D nebo E, tak díky tomu dolaru kouká na Ačko. Kdybych to takhle smazal, tak to bude vyhodnocovat v Ečku, kdyby bylo hotovo, tak to takhle označí. Proto jsem tam takhle dal ten dolar, ten říká, ať je to jakýkoliv sloupeček, koukej jenom na Ačko. Takže on teď kouká jenom na Ačko, jestli je tam hotovo. A pokud ano, tak my nemusíme nastavovat jenom pozadí, takže já dám žádný změna. My můžeme nastavit i barvu textu, takže já tam dám nějakou šedou 1, hotovo a hotovo. To, co je hotové, máme šedě. Pokud bychom to změnili zpátky do vývoje, byl tam nějaký bug, máme to zase černě. Když to bude pak zase hotovo, zase to zešedne a celý ten řádek se obarvuje podle toho, v jakém je to stavu. Tady můžeme přidat více pravidel. Myslím, že co je první, to má, který tomu bude odpovídat, má vyšší prioritu, takže podobně tady můžeme nastavit nějaký vlastní vzorec, je rovná se dolar A1, tak rovná se třeba, pokud je ve vývoji, tak mu dej pozadí žluté. Tentokrát nastavíme pozadí třeba tak. A hned je tady vidět, co je ve vývoji. A přesně takto to bude vidět i na tom mobilu, i na Windows, i na macOS, úplně na všem. Tak, pohrajte si s tím sami, já vám tady ještě dám, ať to ještě zase před očima, v čem je ten fígl, čili tady vyberete, ne text obsahuje texty přesně, ale vyberete vlastní vzorec a napíšete dolar A1, pokud to začíná na prvním řádku, ta tabulka, a na sloupečku A, a napíšete sem do uvozovek takhle text. A pokud je to splněné, tak tady nastavíte, jak se má změnit formátování pro celý ten řádek. Pokud to nechcete pro celý řádek, ale jenom takhle tu jednu jedinou buňku, co je tady, tak je to mnohem jednodušší. Nemusíte to dělat takhle složitě, ale změníte to na texty přesně a dáte tam jenom takhle ten text hotovo a máte ovlivněné formátování pouze té jedné buňky. Ale já nevím, mně se víc hodí podle toho stavu takhle formátovat celý ten řádek. Můžete to i kombinovat, že se bude, já nevím, pozadí formátovat podle stavu a barva textu podle priority, třeba, nebo nejenom barva, myslím, že tam bylo i třeba tučně, takže mělo by se vám podařit, když tady vypnete žádná, tady taky žádná a zaškrtnete tučně, takže to, co má vysokou nebo nejvyšší prioritu, tak bude tučně a neovlivní to barvu. No, takže tak, líbí se vám to? Samozřejmě tady to umí řazení a filtrování, takže tady je někde přidání filtru pod data. Pozor na to, bohužel nebo naštěstí to funguje tak, že když na tom pracuje víc lidí a jeden tady dá vytvořit filtr a tady podle něčeho si vyfiltruje třeba na tu prioritu podle hodnot, tak tady třeba vyberu, že chci jenom to, co je s vysokou prioritou, OK. A když tady někde bude něco, já nevím, nejvyšší, tak by to mělo zmizet. No, nemizí. Jo, protože se to přidalo, takže takhle už. A je to zmizelý. Pozor, myslím, že to funguje tak, že teď to vidí takhle v tom vyfiltrovaném stavu i ostatní, takže při nějaké spolupráci je to takové možná matoucí a možná je doporučuji používat, ale i bez těch filtrů, vypnout filtr, je to si myslím docela užitečné. Případně si to prozkoumejte víc, tady je někde i, že se dá
jo, publikování na webu, že z toho v podstatě vytvoří webovou stránku a můžete potom někomu dát odkaz. Je to potom jako tabulka, můžete to označit a dát tomu nějaké ohraničení, aby to potom vypadalo nějak na té webové stránce, nebo si pohrát s barvama. A je tu také nastavení, jo, historie verzí jsem ukazoval, vytvořit kopie, můžete si duplikovat ty dokumenty. A je tu také nastavení nebo spíš skriptování, teď nevím pod čím to je, ale to je jedno, můžete tady někde jako psát si skripty, něco jako jsou makra, tak a něco takového, až na to, že tady by to mělo být bezpečnější, protože to, že ho běží v podstatě jenom na webu. Tak. Teď to je zajímavé, protože jsem si všiml, že jo, dobrý, v pohodě je to. No, dobrý, už mlčím. Dobrý, tak jo. Takže to je asi všechno. Pokud se vám toto video líbilo, delší teda než jsem myslel, ale pokud se vám líbilo, tak dejte palec nahoru, ať vím, že vás toto téma zajímá a že se mi to podařilo dobře předvést a že nějaké další takové využití těchto tabulek nebo obecně toho disku Google by se vám líbilo. Mimochodem, hvězdička přidává do oblíbených. Je tu toho spousta, případně si to pak prozkoumejte. Takže dejte mi zpětnou vazbu, čili jestli se vám líbilo, palec nahoru, jestli máte připomínku, poznámku, dotaz, napište komentář a jestli chcete být upozorněni na další zajímavá videa ode mě, tak se přihlašte tady dole pod videem k odběru a já vám už teď děkuji za pozornost a těší se u vás u příštího videa Petr Kratochvíl.